doufám krásně vidíte a já mám teďka tu příjemnou povinnost představit náš panel. Po mé pravici Nathana Bauerolova, kterého možná už znáte, vedl už tady jeden workshop k otázce strategie. Nathan usiluje teďka, pracuje na svém PhD, na své dizertaci na Hospodářské univerzitě ve Vídni a v té dizertaci se snaží shrnout, zanalyzovat jeho dlouhodobé zkoumání strategií transformace v různých zemích. A co by vás mohlo ještě o Nathanovi zajímat, je, že je profesionálním dumpster diverem. To je, jak ho lidé znají, jeho nejbližší v jeho komunitě. Další účastnicí panelu je Jekaterina Čertovskaja, která je výzkumnicí na Lundské univerzitě. Je to spoluautorka knihy Degrowth and Strategy, kterou vlastně Nathan také editoval a určitě se k ní tady budeme vracet, jinak tu knihu si můžete koupit dole ve stánku. A co možná vás ještě může zajímat na Jekaterině, že do nerůstu se zamilovala v roce 2014 na konferenci v Lipsku, to byla jedna z těch velkých akademických konferencí a od té doby se vlastně věnuje výzkumu jednak kritické teorie organizací a jednak právě nerůstových strategií. A nakonec Arnošt Novák, který je pedagogem, výzkumníkem na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy, také se podílí na vydávání knih v nakladatelství Neklid a jejich celou řadu skvělých počinů můžete také si pořídit dole ve stánku a také se už od 90. let účastní činnosti celé řady dalších hnutí, například hnutí anarchistického. A co byste o Arnoštovi měli vědět? Prý, ať se opovážím. Tak já se opovážím, že inspiroval komiks Dva Arnošti. A to není pravda, je taky potřeba říct, ale je to velká škoda, protože to tak mohlo být. Tak to je jedna z možných realit, která možná někde jinde existuje. Takže to je všechno k našemu panelu. Doufám, že Jekaterina teď už nás slyší, všechno funguje, díky, že jsme to tady zvládli takhle troubleshootovat na poslední chvíli. A vás teda poprosím o trošku schovívavost, protože pravděpodobně těch 10 minut, co jsme ztratili válkou s technologií, tak se nebudeme chtít o ně nechat připravit, takže skončíme možná o trošičku později, než jsme plánovali. Doufám, že to všichni nakonec uznáme za dobré rozhodnutí. Já bych jenom na začátek uvedla to téma tím, že tady padlo už dříve, budu hodně navazovat na to, co tady už padlo, že my víme, co chceme. Myslím, že ta vize už je vlastně v poměrně jasných konturách a zazněla tady otázka, co je teda tím prvním krokem, pokud víme, co chceme. Co je ten první krok? A zároveň jsme v situaci, kdy vidíme, že že kolem nás vlastně dochází k neuvěřitelně rychlým posunům v tom, co lidé vnímají třeba jako úkoly politiky, ale dochází také k velkým disrupcím v různých velkých infrastrukturách, jako je například energetika. My jsme se dneska u oběda bavili o tom, že dříve nějaké větší zlomy přicházely nejdřív jednou za rok, pak jednou za 3 měsíce a teďka mám pocit, že každý týden se ta realita kolem nás, například v energetice, tak strašně rychle posouvá, že my v hnutí Duha se už jenom neustále přizpůsobujeme té nové realitě. Myslím, že to je taky moment o tom přemýšlet, co je vlastně adekvátní reakcí na takhle jako rychle postupující změny. Zároveň je tedy otázka za mě, do téhle velmi otevřené situace, otevřené změně bude chtít vstoupit celá řada hnutí, a nerůstové hnutí přemýšlí o strategiích, řekla bych, ne až tak dlouhou dobu. Je to hnutí, které dlouho vznikalo v akademických kruzích, zaměřovalo se na analýzu té situace, na snahu prozkoumat, co všechno souvisí s krizemi současného světa. A právě protože se strategii věnujeme poměrně krátkou dobu, tak za mě je otázka, jakou roli vlastně můžeme čekat, co na sebe máme nakládat za nároky, být nějakými spolutvůrci toho světa, který bude teďka vznikat v těch prasklinách, v těch trhlinách, které se teďka všude objevují. Takže to je za mě taková velká otázka a zkusíme se k ní přiblížit. Vůbec si nemyslím, že budeme schopni na ní odpovědět v souladu s brokolicovým semínkem.
Tak, už vám je asi jasné, že budeme mluvit česky a anglicky, takže pokud nemluvíte jedním nebo druhým jazykem, tak doufám, že už máte sluchátka. A ráda bych ještě upozornila na to, jak budeme brát dotazy. Dotazy prosím pokládejte v průběhu, já je také budu do toho panelu zařazovat, to znamená, není to tak, že na konci vyhlásím 30 nebo 15 minut na vaše dotazy, ale jak budou přicházet, tak budou mít příležitost ten panel spolu utvářet. Najdete ty pytle opět tady ve středu a napravo, nalevo, jsou tam tužky a papírky a kolegyně Danica mi pomůže vlastně je sbírat a začleňovat do naší diskuze. A jak už jste slyšeli, tak Adam je spolutvůrcem tady toho panelu a pomůže nám ten panel dělat trošku jinak, tak aby jsme nemluvili jenom my k vám, ale aby jsme slyšeli mnohem víc, aby tady to moudro proudilo cirkulárně, řekněme. Tak, to je za mě úvod a já jsem na začátek, protože bych byla ráda, aby jsme se co nejrychleji dostali k nějakým klíčovým konceptům, které nám pomáhají uvažovat o strategii nerůstu, o strategii nerůstové sociálně ekologické transformace, tak bych chtěla poprosit Nejtena, Arnošta a Jekatěrinu, aby nám zkusili říct, co jsou za ně ty 3 nejdůležitější věci, které potřebujeme vědět, znát nebo zkoumat, pokud chceme přemýšlet o nerůstové strategii, o krocích přechodu k sociálně ekologicky udržitelnému a spravedlivějšímu světu. Takže nemám nic menšího než tuhle otázku. Arnošte. Dobrý den, já děkuji za pozvání. Ta první otázka teda není zrovna jednoduchá. A rozhodně na úvod chci říct, že se necítím v pozici někoho, kdo by vám měl říct, jako co máte dělat a jaký jsou ty vlastně jednoduchý jako strategie. Myslím, že to promýšlení je nějaký kolektivní proces. To je jenom takový jako úvod před závorku. A já, když jsem na té otázce přemýšlel, tak nevím, jestli přijdu se 3 nejdůležitějšíma věcma, ale začnu jednou, možná se na to nabalí nějaká další. Podle mě ta nejdůležitější věc, když uvažujeme o tom, jak přejít se současný růstový, kapitalistický, neudržitelný společnosti k nějaké společnosti, která bude udržitelná, sociálně spravedlivá a nejspíš postrůstová nebo nerůstová. Takže to je vlastně transformace nebo společenská změna, která se vymyká našim běžným představám. Podle mě to nějaká jako podobná změna společenská, jako nastala při změně od feudalismu ke kapitalismu, možná. Jako. Někdy vlastně, když jsme se bavili tady s Aničkou, tak jsme se říkali, že vlastně podobná nějaká sociální změna přece byl jako i ten projekt toho neoliberalismu, jo? Že vlastně myslím Srníček s Williamsem vlastně říkají, že to je nějaký jako úspěšný, v úzovkách úspěšný projekt sociální změny, ale vlastně moje námitka na to je, že vlastně ten neoliberalismus, který tady vlastně od 70. let jako začala postupně vlastně triumfovat po tom světě. Takže to je nějaká významná sociální změna, možná i radikální, ale změna, která se odehrávala vlastně v rámci té kapitalistické, v rámci růstové společnosti. Ale vlastně my, když uvažujeme o přechodu nebo nějaké sociální transformaci k nerůstové společnosti, tak je to společenská změna, která je mnohem hlubší a mnohem vlastně radikálnější. Jo. Zahrnuje to nejenom změnu nějakou ekonomickou, politických institucí, sociálních vztahů, ale změnu vlastně nějaké jako naší subjektivity a toho, jak se vlastně vztahujeme k druhým lidem a sami k sobě. Takže si myslím, že to je důležité mít na paměti a proto vlastně si myslím, že takový ty workshopy, které baví o nějaký ty jako imaginaci a o tom, jak je potřeba zpracovat vlastně s nějakou tou představou, naší představivostí, představit si něco jako nepředstavitelné, je hrozně důležitý. A když se dostávám postupně trošku k té jako společenské změně, tak si myslím, že... Děkujeme za informaci. Díky. Takže je důležitý, teď nevím, kdo mě nahrává, jako... Takže je důležitý jako si uvědomovat, že to je vlastně jako změna, která nebude jednoduchá a nebude jako, že my něco budeme usilovat a to se jako kauzálně nějakým způsobem jako promítne do toho světa. Já si myslím, že je potřeba se připravit na nějaké společenské změny, které budou mnohem
víc pracovat s nějakou nepředvídatelností, nejistotou a že ta společenská cesta té transformace, že nebude nějaká jako přímá, ale že bude mnohem víc mít podobu nějaký jako klikatý cesty. Jo? Že a v momentě tady že naše snahy, často třeba dobře myšlený, a kdy budeme prosazovat vlastně řadu třeba nerůstových politik a těch jako radikálních reform, nebo takže vlastně často můžou zapříčinit nějaký vlastně pro nás z našeho pohledu nečekaný jako důsledky a často vlastně třeba i nežádoucí důsledky. Já pak, když jsem si probral odpovědi na nějaké ty další otázky, tak vlastně se doufám k tomu jakoby dostaneme, jo, kdy vlastně příklady různých sociálních hnutí, které o něco usilovali, ale pak tu vlastně smetanu slízával někdo jiný, dalo by se říct třeba náš jako spíš protivník. Takže to si myslím, že je vlastně důležitý mít na paměti a připravovat se na ty předvídatelné důsledky, na to, že vlastně ta cesta bude klikatá a že o to víc si myslím, že je důležitý mít na jedné straně nějaký jako kompas, mít nějaký horizont, ke kterému směřujeme, to znamená nějakou tu vizi, nějaký ty hodnoty, které nám budou vlastně jako podle kterých se můžeme řídit, jestli jsme vlastně nesešli z té cesty, jestli jsme se třeba neobrátili úplně jako do protisměru, jo? Nebo jestli prostě to naše klikatý jako tápání a kráčení vlastně jde pořád aspoň tím jako směrem k té naší vizi. K tomu si myslím, že ten kompas je důležitý. A o to víc si myslím, že je jakoby důležitý při tom používání toho kompasu vlastně přemýšlet, být otevřený nějaký jako reflexivitě a mít vlastně nějaký, využívat to strategické uvažování. Proto si myslím, třeba moje zkušenost, když se mě Anička ptala, jako jak by mě uvedla, tak jsem říkal, jak mě uvedí, že jsem aktivní v hnutích nějakých jako víceméně 30 let, takže jsem vlastně svědek nějakých všech 30 let jako pokusů o omylů a různých porážek a drobných jako vítězství a myslím si, že co nám jako těm různým hnutím v minulosti vlastně chybělo, tak vlastně bylo vlastně nějaké systematické uvažování o strategii, protože jak tady dobře zaznělo, vlastně my jsme v pozici, která je hrozně slabá, myslím, že to říkal Tadeáš, a o to víc vlastně musíme přemýšlet o tom, jak vlastně strategicky využívat. Myslím, že to je snad takový ten zápas jiu-jitsu, že, kdy využíváte jako síly toho jako protivníka k tomu, abyste jako vlastně to jakoby odvrátili a jako použili. Takže to si myslím, že je to takový abstraktní, začal jsem hodně abstraktně o tom jako nerůstu a sociální změně, ale myslím si, že to je hrozně důležitý si abstraktně začít jako uvědomovat, že ty změny, o které nějakým způsobem usilujeme, nejsou změny, které přijdou jako takhle jednoduše, i když ta urgence je vlastně jako obrovská, klimatické změny, energetická krize, válka, najednou jako říká, teď všechno musíme jako změnit. Jo. Ale jako ty změny nepřijdou jako takhle a na to je potřeba nějakým způsobem se připravit. Tak to je jenom můj takový jakoby výkop a doufám, že pak se dostaneme k tomu hloubějc. Děkuji moc. Jekaterino, stejná otázka na tebe. Yes, hi everyone. Nice to be with you virtually and thanks a lot for making it all work. I see you, I hear the translation, everything is perfect now. So yes, I would like to speak quite conceptually because the point of the book that we have co-edited with Degrowth Vienna, Nathan and others. So it very much gives the point that it is important to try and think about strategy analytically, and that's what we have not done enough in the degrowth movement so far. And when we have been looking at the kind of work that has been done by other like-minded, let's say, groups or authors, we have found something from other scholars and activists, anarchists, Marxists, and climate activists, but still there is not so much on strategy. So I think, and I hope that we make a contribution with the book to kind of building this compass that Arnost has been talking about for thinking about strategy. And here I think the conceptual vocabulary of Erik Olin Wright is helpful. So I will introduce it in relation to degrowth, and I will try to make the 3 points based on this. And I would like to say that I think that the vocabulary is very helpful, but then in the emphasis, I kind of also do things
somewhat differently from right, and I will also try to unpack this. So bear with me. So basically, Wright identifies these three modes of transformation: interstitial, symbiotic, and ruptural modes of transformation. So we can say that interstitial transformations, so this involve building new forms of social empowerment, kind of within the current system, but beyond it. So outside, let's say, the capitalist structures. So the various degrowth initiatives that we often talk about, so commoning examples or cooperatives, solidarity economy and things like this. So these are kind of speak very much to the interstitial logic of transformation within rights categories. And I would say that this is where the core of degrowth is. So kind of the bottom-up, grassroots alternatives, often non-hierarchically organized, based on mutual aid and other degrowth-related concepts. So, and that's point number one. So interstitial logic of transformation is at the core of degrowth. And wherever we are, so whether we're in Czechia, whether we're in Sweden, where I am currently, Vienna, Turkey, wherever, so we will find various initiatives that kind of speak to this logic of transformation, and we can be part of them, and many of us in the degrowth movement are part of the things around us. But the problem is that they often are very kind of fragile, fragmented, and not really supported by the institutions of society, which are very much headed towards growth, profits, and fueled by fossil capital. So in that sense, symbiotic transformation becomes important. So symbiotic transformation is about changing the institutions of society kind of within the current system in order to ultimately build popular empowerment and in order to ultimately empower the interstitial alternatives and overcome the capitalist and growth-centric system. So in that sense, whether we want it or not, it's quite hard to bring transformation, the radical transformation that we're after in degrowth, without challenging the institutions of society. And that's why we should care, and we do care about symbiotic transformation. So, and that's where there has been a lot of, okay, well, not a lot, but emerging discussion on policies within degrowth and emerging discussion on kind of how to engage with the various institutions to try and shape them so that the interstitial is supported. So, and that's point two, that, okay, symbiotic transformation is important and we can't avoid thinking about it, but also this is where kind of cooptation can come in, and it is important to think about that and think how cooptation can be avoided so that our efforts for radical transformation don't end with just some small kind of reforms which are only incremental but don't bring radical change. And Erik Collin Wright very much sees so kind of hope and strategy in that direction of bringing interstitial and symbiotic together. But I would also say that ruptural transformation that Wright was not so fond of is important. So Anna has already been bringing up the kind of ruptures that are happening currently. And then ruptures kind of are about a sharp break with the current institutions, and we don't have to understand them in a totalizing way. So it's not kind of from one day changing the system from one to another. So like what happened with the Russian Revolution or kind of some other historical examples, which are of course problematic, and that's what Wright was not supportive of. But if we think about ruptures as kind of temporal and local, then they are important, I would argue. So that's my
point 3. So things like occupying a factory by the workers and converting it into worker-owned organization, or say stopping fossil fuel infrastructure, for me are examples of this kind of small scale and temporal ruptures, which are important to bring about transformation. So, and to wrap up these 3 kind of points, I would like to say that it is important for us as activists and as scholars to think about the organizations that we are part of and kind of what kind of strategy could bring us closer to the radical transformation that we want to see. And I hope that these 3 kind of points and the emphasis that I have been trying to make offer some sort of toolbox, let's say, to think about strategy analytically. So I stop it here for now. Thank you. Moc děkuju. My se tady k tomu, vlastně tady k těm 3 typům strategií podle Erika Olina Wrighta, nedávno zesnulého, bohužel ještě vrátíme. Já trošku tam pak třeba popíšu zkušenost z klimatického hnutí, kde vlastně ten dialog mezi strategiemi vidíme, nebo viděli jsme v posledních letech hodně živě, ale teď už půjdeme na Nathana a opět, co bys vypíchnul, co jsou ty 3 hlavní věci, které bys zmínil, co potřebujeme vědět o strategii? Okay, yes, I will do my best to summarize some of the key insights, especially from the book, while building on what Katja shared and also what Arnošt has said, which I can fully agree with. And I think this concept of the compass is very useful to capture the challenge of strategizing, which is going in a direction and the constant reorientation. So without having this deterministic understanding of strategy where it's a plan and it must be executed, but this adaptation along the way. And there's 3 points I want to make. The first point I want to make is that there's a lot of plurality within degrowth and a lot of different... Degrowth is often described as a big umbrella, which means there's a lot of different political ideologies within it. There's a lot of intellectual traditions in it, which is definitely a strength and a richness of degrowth, this plurality. But one finding through talking about the topic of strategy is that this plurality makes collective strategizing difficult. And in the past, degrowth has often assumed that this plurality alone is a strategy in itself. That by being a diverse collection of ideas and people and political traditions, that this is a strategic approach in itself. And what we tried to draw attention to in the book is that plurality alone is not a strategy, and some kind of intentional mix of different strategic approaches and political traditions is necessary. That's often context specific and aware that so far plurality alone has not been a sufficient strategy, as we've seen the limited gains from let's say the degrowth discourse and the degrowth movement. The second point I want to make is that it's difficult to think about strategy in regards to degrowth because degrowth has so many different meanings. So at one level, degrowth is a utopia, a horizon, a vision of the future. In another sense, degrowth is a movement, a group of people organizing, like the people that made this conference possible, the people that organize the international conferences, like Degrowth Vienna, which I'm a part of. So degrowth also has this practitioner activist dimension. And thirdly, degrowth is also an academic critique of the dominant political economic system. So when we talk about, what's a degrowth strategy or the field of degrowth and strategy, it's always a bit unclear what degrowth are we talking about. Are we talking about degrowth as a concept? Are we talking about degrowth as a movement? Or are we talking about degrowth just as this utopian horizon? So I think the kind of consequence of these 3 insights is that we have to be more specific when we talk about degrowth and strategy, and that requires better concepts, better clarity in our internal communication. And also, with regards to the point of plurality, it requires that if we want to strategize effectively together, it requires more coordination, more cooperation, and organizing internally. Mm-hmm.
thank you for... teď už jsem úplně zmatená z toho, but thank you, Nathan. So, Yekaterina, if you haven't heard much, then I might just sum it up somehow. Yeah? So, basically, co říkal Nathan, pardon, teďka zavařím naše překladatelky, ty už mě úplně se tady na mě dívají, kdybyste to viděli. Tak v zásadě, že strategie není plánem, že je to spíš nějaká neustálá adaptace a zmiňoval vlastně ty 3 různé úrovně, na kterých nerůst a tím vlastně funguje, což je přesně ta otázka formování vize, ale nějaké také akademické kritiky systému a pak právě té strategické diskuze. A že vždycky musíme si být vědomi toho, že strategie vlastně není nějaký jako záměrný mix, ale vždycky tam bude nějaký prvek překvapení, jak už jsme říkali, adaptace. Takže takhle velmi zhruba. A já vám moc díky za tyhle první vstupy. Myslím, že to je konceptuálně hodně bohatý. A ještě bych jenom krátce, protože si nejsem jistá, jak dobře jsme tady pochytali toho Erika Olina Wrighta, tak bych jenom chtěla popsat, jak velmi dobře ten jeho koncept těch 3 strategických přístupů se dal pozorovat v klimatickém hnutí. Pokud jste jeho součástí, tak možná to také takhle budete číst. On tedy mluví o symbiotické, intersticiální a rupturální strategii. Lepší překlady nemáme, hlavně u té intersticiální. V podstatě u té symbiotické se dá říct, že to jsou organizace jako třeba Hnutí Duha do velké míry, které se snaží o proměnu institucí, nástroje, jako je třeba lobbying, vlastně nějaké postupné ohýbání toho systému, tak aby umožňoval nějaké jiné reality. Naopak ty intersticiální strategie, slyšeli jsme tady dneska hostětínskou kolegyni Majku, který tam vlastně vytvářejí už prostor, kde realizují nějaké úplně jiné hodnoty, mají tam velmi silnou solidární ekonomiku, tak to je právě intersticiální strategie, o kterých se taky, jsou to takzvané nautopias, my jsme to přeložili jako tutopie, doufám, že se vám to bude líbit, ten název. A ta rupturální, my jsme tady měli krátkou diskuzi o tom, kdo vlastně v současném klimatickém hnutí je rupturální, používá rupturální strategie a bavili jsme se o tom, že XR možná používají rupturální taktiky, ale skutečně jako rupturální přístup by jsme připsali asi skupině Limity jsme my. A teď v posledních 3 letech mezi těmito aktéry, nebo možná ještě déle, tak 5-7, probíhala velmi intenzivní diskuze o tom, která z těch strategií je lepší. A což může vypadat absurdně, ale opravdu to tak bylo, způsobovalo to spoustu zlé krve. A myslím si, že v posledních třeba 2 letech začínáme chápat, že tyhle 3 strategie jsou výrazně symbiotické, že když se uplatňují dohromady v nějaké spolupráci, tak vlastně fungují mnohem lépe, protože tou rupturou otevíráte příležitosti pro to symbiotické působení, posouváte vlastně to takzvané Overtonovo okno, vlastně vytváříte prostor, aby lidé, kteří přijdou po vás s požadavky, tak vypadaly mnohem akceptovatelněji pro ten systém, i když jsou ve skutečnosti poměrně radikální. A ty utopické přístupy zase velmi dobře slouží k tomu, aby se ukazovalo, že tu realitu lze tvořit, ale aby jsme také chápali, co jsou třeba nějaké už praktické problémy těch přístupů a vlastně se tím dál můžeme dostávat ve formulaci našich návrhů. Takže to jenom takhle krátce ještě k tomu a Arnoš mě doplní. Já bych jenom ještě doplnil, jak i Katěrinu, která hezky představila ty koncepty, nebo ty 3 strategie, tak i Aničku, že aby se to nevnímali jako 3 nějaký boxy, kam musíte nutně někoho jako zahrnout. Jsou vlastně případy nějakého jako kolektivního jednání nebo aktivit, které vlastně jako pokrývají oboje třeba i zároveň. Jo, třeba v minulých letech český klimakempy nebo jakýkoliv jiný klimakempy byly příkladem, jako kde se jako skloubila ta intersticiální i rupturální vlastně strategie. Jo, ten klimakemp byl vlastně jako představoval tu alternativu té ekologické udržitelnosti, samosprávy, sebeorganizace, autonomie a tak dál. A zároveň vlastně ty masové přímé akce, kdy se okupovaly ty doly a blokoval se vlastně jako ta těžba toho uhlí a vlastně snažila se zastavit jako aby to je příklad rupturální strategie, takže vlastně klimakempy, na který vlastně často jezdili i lidi jako z Hnutí Duha, z Greenpeace a ti, co jako razejí symbiotický nebo jiný jako ty strategie,
strategie a tam se to vlastně jako potkávalo. Takže to vlastně klimakempy jsou příklady toho, kdy se ty strategie vlastně potkají v jeden čas na jako jeden místě. Tak to jenom říkám, abyste to nevnímali, že jsou to jako buď a nebo. Jo. Děkuji moc. A teď jsme tady sformulovali nějaké první teze a byli bychom moc rádi, kdybyste se s námi na ně podívali a řekli nám, co si o tom myslíte vy. A my jsme se je tady snažili nějak základně zachytit. Myslím, že ještě Arnoš například upozorňoval na to, že i některé z nás třeba může inspirovat ve strategii to vítězné tažení neoliberalismu a vlastně tu strategii, kterou navrhoval Milton Friedman, která obsahovala vlastně postupné budování institucí a lidí, elit, akademiků, akademiček, politiků, političek, kteří pak v momentě krize v 70. letech byli schopni vlastně vzít ty myšlenky, co se povalovaly kolem a vlastně aplikovat je. Od té doby ten svět, v kterém dneska žijeme, byl opravdu vytvořený nějakou velmi úspěšnou strategií, která ale začala prostě 50 let předtím. Ale Arnošt upozorňuje na to, že možná tohle to není úplně to, čím se můžeme inspirovat, protože my jsme na přechodu mezi systémy, ne přechodem v rámci systému. A bavili jsme se tady o tom, že potřebujeme reflexivitu a strategické myšlení, že to není něco, čeho se můžeme vzdát. A stejně tak, jako potřebujeme diskuzi o vizích a praktických příkladech, tak potřebujeme přesně tohle. A Nathan třeba zmiňoval neustálou adaptaci. Takže to jsou jenom pár těch věcí, ještě vytáhnu, aby zazněly. A teď bych vás chtěla poprosit, jestli byste našli skupinku po 3 a 4 lidech zhruba, a v téhle skupině zda byste se mohli pobavit, co vám na těchto strategiích rezonuje, co vás k tomu napadá. A já bych pak poprosila z těch skupinek, aby k nám přišlo něco zpátky. Slovo, věta, výkřik, cokoliv, co se tam urodí, tak bychom od vás chtěli slyšet. A může se propsat nerůst do společnosti, aniž bychom použili nějakou vůdcovskou osobnost, protože jakmile použijeme vůdce, tak se nám stane, že potřebujeme někoho naprosto vyspělého, kdo se nenechá strhnout mocí a sílou a neodvaného to tam, kde je to vlastně teď. Můžeme to propsat do společnosti i bez toho vůdce? Děkuju. Máme další reflexi, komentář ze skupiny, co zaznělo a chtěli byste sdílet? Yeah, one thing was that that it's like a bit narrow to think that the symbiotic actions are mostly about scaling up the alternative kind of things like nautopias, like, I don't know, cooperatives and so on, that it can also be about like things that are not nautopias, you know, like public housing or public transportation, that is also can be part of degrowth and can be pursued by symbiotic means, like the framework. And when it comes to scaling up the nautopias or like alternative economy, we discussed like difficulties because many people and groups that self-organize them, like in food cooperatives or so, they don't see themselves as part of like a systemic change, and they often are focused on just everyday struggle and organizing, and they often don't want to kind of organize in like umbrella or a network in order to kind of, you know, organize the whole city in a food cooperative, you know, like think about this scale, and maybe these kind of networks, umbrella organizations would be helpful also for the degrowth movement. Thank you. Jo, tak my jsme se bavili třeba o tom, možná spíš než o strategiích, o aktérů, které to vykonává, a naše otázka byla, kde jsou odbory a celkově pracující třída v téhle diskuzi, protože na téhle konferenci teď nejsou a není a je to hodně akademicky celý, takže nejsem si jistá, že někteří lidi by to pochopili nebo uznali za relevantně pro jejich životy a jo, takže v tomhle smyslu otázky. Děkuju. We were discussing about the
application of Eric Olin Wright on today's things and what would be a rupture below a real revolution that Wright was referring to as a Marxist. And we were discussing if the examples of more symbolic civil disobedience, like Limitio and the Gelände, because in the end it's not a real rupture, it's just a rupture-like looking strategy where something is blocked for a day, and then it's still a symbiotic strategy in the sense of like hoping that the government turns it somewhere differently. So I think it would be really interesting to look into that more in detail. What are ruptural strategies below the level of a revolution? Yeah, thanks. Děkuji. Ještě máme nějaké reflexe? Nevadí, cokoliv byste rádi přinesli do té debaty, tak můžete využít papírky, házet je do tašek a budou se k nám postupně dostávat prostřednictvím Danici, takže prosím, využijte tuhle možnost být tady dál s námi v panelu. A já možná teďka poprosím Jekatěrinu z toho, co jsi slyšela, a doufám, že jsi to slyšela, z našeho publika. Chtěla bys na to reagovat? Thank you. So yes, I could follow quite well now. So lots of good points. So thanks also for kind of bringing the abstract categories to the example of the climate justice movement. I think that was very helpful. So now I have been writing down all the points here. So I don't know where to start. So I think that so maybe leader figure. I don't think there is a need for one or several, and I think there is this kind of alternative understanding of leadership in the grassroots organizations, and there has a lot kind of in the also critical organization studies that I'm part of. There has been work kind of trying to actually deconstruct the very idea of leadership, and then to look at other and also kind of more spatial, more temporal concepts of leadership. How, for example, in a movement, different people take leadership roles for a short period of time and kind of change. So then it's actually not leadership is not connected to a person, but connected to a particular function in a well-organized structure or something like this. So then I would like to say, in relation to the kind of everyday struggle and the initiatives that are part of it, I think that's interstitial alternatives are very much often about kind of everyday struggle in terms of resistance or everyday struggle of running, say, this co-op space. So, and in that sense, also writes other categories, which are called anti-capitalist strategic logics. They're quite helpful. So he connects interstitial transformation to the logic of escaping capitalism. So kind of for him, this interstitial alternatives often escape capitalism, but then they're not enough to actually bring bigger, let's say, change. That's why I would say that in his emphasis, there is more hope in the symbiotic transformation. But what I have been trying to also think about with him, and also in a critical dialogue with him, is that this everyday struggles are not necessarily only escaping capitalism. They can also be very actively building alternatives, as we see in the solidarity economy. So I think that for those of us involved in these kinds of organizations, which can be characterized as everyday interstitial alternatives, it's very important to look for this kind of balance between escaping and building alternatives, because it could be that we very much get into the everyday kind of struggle of just making the organization survive, and then you become like a little oasis in the world of growth and capital accumulation. But then actually it is important, that's why it is important to think strategically. Then, okay, how can we transform from being an oasis, which is so fragile and easy to challenge, to a strong network where we cooperate with others who do similar things, and then together we become stronger in demanding kind of what we need. So I think this kind of distinction is important. And then
yes, ruptural strategies beyond the level of the revolution. I hope there is more kind of thoughts that will be coming into it. And I think that also in the book, we're not very much addressing the ruptural strategy. So we realize their importance, but there are not many examples that talk about them. So, and I think that also Erik Olin Wright's framework, which I have been kind of adapting, let's say. So I think it's helpful to maybe find like to understand your own organization. Let's say, okay, this is where we are. We are working at the interaction of symbiotic and interstitial, for example, or at the interaction of ruptural and interstitial. And then you can think, okay, so how can we do things better? So how can we be kind of become more powerful and empowered in what we do? And that's when also you can think about strategy in the analytical terms and kind of start building this flexible mental map, which we're talking about in the book also, but more so in the introduction. So kind of understand where you are with this toolbox of rights, and then think of a strategy beyond this. I don't know if that makes sense. So yeah, that's my comment so far. Děkujeme. Možná, jestli ještě můžu, Arnošte, my jsme spolu vedli víc diskuzí o rupturálních strategiích a je to téma, kterým často děsíš publikum na svých přednáškách. Mohl bys to nějak okomentovat? Ty naše debaty byly o tom, a vlastně o tom i píšou třeba ty autoři, jako je Katěrina, který se snažili nějakým způsobem zpátky do té debaty vrátit ty rupturální strategie, které ten Erik Olin Wright vlastně nějakým způsobem jako vymezil, že jsou to jako velké revoluce, které už mají tu dobu za sebou, že vlastně ty změny budou v té intersticiální nebo symbiotické. Ale nicméně vlastně debaty v posledních letech vlastně ukazují, že ty rupturální změny je potřeba vlastně brát zase v potaz, protože my žijeme v nějaké jako privilegované jako části světa, kde můžeme uvažovat o to nějakých symbiotických nebo intersticiálních strategiích. Nicméně vlastně podle mapy environmentálních konfliktů je asi 3000 environmentálních konfliktů na světě a v zemích globálního jihu nebo takzvaného třetího světa jsou vlastně vystaveny ty lidi jako násilným konfliktům a ty ruptury tam nějakým způsobem jako probíhají, ty konflikty jsou tam násilný. Takže vlastně to, čím jsem já, co má na mysli jako Anna, takže vlastně jako je potřeba uvažovat o tom, že někdy v budoucnu ty podoby těch konfliktů budou mít jako násilnou povahu a je potřeba vlastně nevytěsňovat to a brát to nějakým způsobem v potaz, že to násilí je součástí každodenního světa a že ta společenská změna, pokud bude tak jako hluboká a radikální, tak to znamená, že to nebude o tom, že se všichni se všema dohodneme, ale pokud 1% lidí vlastní, a teď nevím kolik, 50% světového bohatství, tak je pravděpodobný, že to 1% se si vlastně té moci a těch privilegiích nebude chtít zdát. A teď jako vlastně jak zajistit, aby ta sociální změna byla co nejmíň vlastně jakoby násilná. Takže vlastně je potřeba nějakým způsobem vlastně tady tom taky vlastně v těch strategiích vlastně uvažovat, jakým způsobem se, obzvlášť teď máme válku na Ukrajině, vlastně v letošním roce vidíme jako obrovský nárůst jako militarizace, jo, že vlastně najednou jako popularita armády roste, vlastně jako zbrojení jde nahoru, najednou vlastně jako lidi jako píšou písničky na Bayraktar a tak dále, takže vlastně nějaká jako militarizace té společnosti se vlastně odehrává a my v rámci nějaké té strategie je potřeba nějakým způsobem v tom jako uvažovat. Takže to moje děsení bylo o tom, vlastně, že když uvažujeme o těch strategiích, je vlastně potřeba uvažovat o tom, že i v nějakém momentě ta společenská změna, když dojde k nějaké ruptuře, tak, a teď myslím v nějakém jako větší míře, než jenom obsazení nějakého dolu, takže nejspíš k nějakým jako násilím tam dojde. Jako představa, že ta společenská změna bude mít podobu sametové revoluce, k který došlo jako v roce 1989. Vlastně to bylo spíš jako výjimečný. Když se podíváme do historie, jak docházelo ke společenským změnám a transformacím, tak vlastně i nástup jako, nebo ten přechod od feudalismu ke kapitalismu vlastně doprovázely celá řada jako
revolucí, při kterých jako docházelo k násilím, válkám, což samozřejmě neaderuje, potřeba se tomu nějakým způsobem vyhnout, nebo snažit se vyhnout a tak dál, ale je potřeba to v našem strategickém uvažování jako s tím počítat. To znamená, jak se strategicky vztahovat k ozbrojeným složkám, k policii, k armádě, jo, jakou strategii jako zvolit k ním. Jo, takže vlastně třeba jednou součástí, myslím, i nerůstového hnutí jako na západě, nebo těch sociálních hnutí, které se do toho jako řadí, je třeba abolicionistický hnutí, který je hodně silný ve Spojených státech nebo v Anglii, který vlastně usiluje o jakoby zrušení vězení a vlastně jako defund police, jo. Takže to je vlastně nějaký jako součást toho našeho uvažování, který bychom do toho měli jako zahrnout, jak se třeba strategicky vztahovat k tady těm jako vlastně ozbrojeným složkám, které si monopolizují to násilí. Mm-hmm. Jo, mně tohle přijde jako dobrá připomínka toho, že v našem kontextu my nenásilí vnímáme jako nějakou morální pozici, z který rádi se třeba díváme a dáváme doporučení ke strategiím, ale ve skutečnosti bychom se na to měli dívat spíš jako na privilegium nebo na nějakou limitu toho našeho uvažování. Já bych možná jenom to doplnil ještě, abych nemluvil tak abstraktně, jak to možná teďka mohlo být to na jednom konkrétním příkladu. Když tady minulý rok byla vlastně ta zapatistická tour, který jeli vlastně z Chiapasu do Evropy a vlastně byly debaty, jestli je pozvem i jako do Čech, tak vlastně v rámci jedné jako skupiny nebo prostě v nějakého pléna, kde jsem byl, kde se o tom debatovalo, tak tam vlastně byla vznešená námitka, ale zapatisti, ty mají přece kukly a mají zbraně. Jo? A my jsme přece nenásilný hnutí, to znamená, jestli bychom se k nim měli vlastně jako hlásit. Jo, že vlastně byla tam jako zajímavá pak debata, kdy se vlastně ukazoval ten kontext Chiapasu, Mexika, který je vlastně úplně odlišný od kontextu střední vlastně Evropy, kde my vlastně jako ta politika se dělá jinýma, naštěstí zatím, jinýma jako prostředkama, než prostě v Chiapasu, kde jsou ty zapatisti vystavený paramilitárním jednotkám, dochází tam nějakým jako konfliktům a tak dále, ale nicméně, že ty zapatisti ty zbraně mají jako nějaký symbol, jo, že jsou ochotní vlastně použít to k nějaký jako sebeobraně. Tak to jenom jako jsou vlastně různý ty kontexty, o kterých je taky potřeba nějakým způsobem jako uvažovat a neaplikovat to jako. Děkuji moc a dám prostor Nathanovi, ale ještě bych mu ráda položila otázku, která přišla z publika, která je, jak dostat radost a zábavu do přemýšlení o strategiích nebo strategií socioekologické transformace. Díky za ní. Okay, who asked this question in the audience? Okay, they remain. Okay, fantastic. How to bring joy and fun into the question of strategy? I have not thought about this, I have to say. možná přesně tak, možná, když jsi psal tu knížku, co tam třeba bylo, tam něco radostného, co na tebe přišlo z toho všeho, co jsi viděl o strategiích? Yes, I think what I can say for myself personally is that I get joy from organizing, and of course this always has a dimension of strategy in it. But I don't know in what ways the process itself of strategizing can be fun and have joy, because I think there is a nature to the topic of strategy which is about kind of tough decisions and maybe conflict and trying to make clarity about how to go forward as a group that might not be joyous. But I think it should also not be doom and gloom. There's a lot of joy and fun in organizing collectively in a good way with people, and I think this is somehow strategic, because I think if we do not manage to organize collectively in a fun way, then we will not be sustainable in the long run, and this is totally unstrategic. So if I think about the work that I did with Ekaterina and the 6 other editors, for 2 years we worked on this book, and it was a lot of hard work, and we were well organized, but I think we only managed to kind of get to the end in a good way because we had elements of fun and joy and celebration and appreciation. So I think
this sustainable activism and approach to organizing is strategic in itself. Yeah, so this is what I can say. And is there anything from what has been said before that you would like to react to, maybe? Yes, one point that I wanted to react to is this question whether degrowth cannot have a leader, and I think that this is kind of being decided for itself within the degrowth movement without any internal process or decision making. People are emerging on the international degrowth arena, if you will, and acting as spokespersons on behalf of degrowth. And I think this has not been decided by consensus who these people are and what they say within the degrowth movement. And I think this would be an important next step, that degrowth begins to get better internally organized and develop mechanisms and structures and processes to ask questions like, do we want to have a leader? And if so, who? What should that person look like, or what should those people look like? And at the moment, you can maybe paint your own image of who those people are, and it's not totally representative of, I would say, the diversity of the movement. So I think that's a topic that came up a lot in the book, and especially in one chapter, where the appeal for degrowth as a young movement or as a quasi-movement to have more transparent internal processes, to be better organized, more accountable, can avoid, let's say, the spontaneous outcome of individual choices that maybe don't always reflect what the degrowth movement thinks is best. And I think this would be an excellent strategic next step for the degrowth movement to develop something like a degrowth international or whatever kind of forum they thought was best to deliberate such things. Mm-hmm. Máme tady podporu pro tenhle návrh z publika. Mám tady další otázku, která si myslím, že je velmi důležitá, a to je otázka moci. Jak má pracovat nerůstová strategie s mocí, když jsme ve světě, kde máme korporace, soukromou sféru, která má neuvěřitelnou moc nad politikou, dokonce vlastně třeba je schopná dlouhodobě unikat nějakým regulujícím rámcům, ať už jednotlivých států nebo nějakých mezivládních nebo supranacionálních organizací. To znamená otázka moci a degrowth strategy. Co by za vás byly nějaké hlavní přístupy, jak o tom uvažovat? Co by nám pomohlo necítit třeba se v tomhle beznadějně? A poprosím Jekaterinu nejdřív. Yeah, tough. So yes, there is strong power that is very much effective in kind of lobbying for what it wants. So I guess it is important to keep challenging this power through resistance and through kind of acts of halting, also or kind of acts of ruptural, let's say, actions. So then I'm kind of so in that sense, so it is not enough to focus on building the interstitial, because the kind of big and powerful is there, and then in building your strategies in the organizations that you are part of, it is also important to think about the kind of power structures that surround you and what you can do to challenge them. So, and I think that kind of so we have crisis after crisis for the second decade at least. So in that sense, also crises are spaces to, where cracks are created to challenge power. So for example, when the pandemic came, together with other degrowth activists, we have been trying to communicate. So what is the kind of could be the degrowth response to the pandemic, and what the pandemic has kind of brings, how it can be different in a degrowth world. So, and then some kind of new things that we find out. So, and I think it was with the pandemic that a lot of people started, for example, going from away from the jobs that are not meaningful, and then not coming back to
to them. So also there have been studies, and I think there is a recent article that has just been published that actually, I think it is across Europe, most people kind of are favorable towards post-growth futures rather than growth. So, and I think the kind of work like this and finding the, information of this kind can also be, help to build the arguments for challenging the power. So knowing that it is not some kind of idea that is totally marginal, but actually that there is a lot of support for living differently among many people. So all kind of now, it was already mentioned, the war that is happening and the invasion of Ukraine by Putin's criminal government. So, and basically this is also quite, so a space to think how to be in solidarity with Ukraine, while also pushing for bigger change. So, and I think that some climate activists and some climate justice groups are trying to do this, to bring together the kind of anti-war activism and the climate activism by, for example, pointing out that actually the war is fueled by fossil fuels very much. And these fossil fuels that make the war possible are also have, Europe has been dependent on this fossil fuels for a while, and now, despite the sanctions, actually many of the companies are able to somehow avoid them in one way or another. So, and also there have been some kind of actions, for example, stopping the fossil infrastructure into coming into European spaces. So we had such an action by Greenpeace in Sweden a couple of days ago, and there is also action of different environmental groups to say that, okay, the different political kind of leaders need to actually stop dependence from Russian fossil fuels, but also fossil fuels more general. So I think that's kind of these are important spaces for action, and I would probably argue that there is even more attention that should be paid for them, to them. Yeah. Děkuji. Mám tady ještě jednu otázku za sebe, která se týká, a ráda bych se na ní zeptala Natana, subjektivity. To je téma, které se v Nerůstu objevuje často, ale tak různě kolem něj kroužíme. Změna subjektivity, vlastně změna vnitřního uspořádání hodnot, protože vlastně ten dnešní systém se realizuje do velké míry skrz jako velmi hluboce zakořeněné mentální vzorce, o kterých často ani nevíme, že existují, ale zároveň tak za mě je to takový trošku black box uvažování o nerůstové strategii, protože my předpokládáme, že v nějaký moment se ta subjektivita lidská promění a není úplně jasné, jestli to bude nějakou interakcí veřejných politik nebo co to tady vlastně je, když zároveň asi myslím, že se všichni trošku vzpíráme představě, že někoho přesvědčíme, že tam dojde k nějakému jako uvalení těch představ o tom, co má člověk chtít, jak má být ve svém životě motivován, jak má být vnitřně uspořádán. Snad je to jasné, je to taková trošku zapeklitá otázka, ale myslím, že to je jedno z takových slepých míst a zajímalo by mě, Nejtne, jestli v té knize jste se tomu nějak toho dotkli, jestli jste tam našli třeba nějaký přístup, který by nás mohl vést dál. Yes, thanks for the question. I think it's not a strong topic of our book, I would say, and I would say that the kind of approach of the book tries to problematize just alone, hoping that spontaneously society will embody different values, and that instead, as we were talking about before, real power needs to be built to challenge the current way society is structured. So I think that to be cautious about waiting for the moment when everybody's subjectivities change is a worthwhile thing to wait for. Not a worthwhile thing to wait for, sorry. We should not hope that suddenly subjectivities would change.
But on the other hand, I think this room is full of people who somehow their subjectivities have changed in their lifetime. They're here because whatever they saw out in society, they felt actually, I don't agree with it. I want to live my life and organize in a different way. And you're all here now. So I think it's maybe best for each of us to think what got us here to this point, that our subjectivities changed. What special moments, what insights, what experiences, whether they were conversations or cultural or whatever, that I have that made me get here to a degrowth conference. And I think these can paint the many different ways that other people, and probably not all of society, can change their subjectivities in the future. And I think one maybe difficult realization could be that in a future degrowth society, it might not be the case that everybody has a degrowth subjectivity. There might be a minority of people that still have a radically, let's say, unsustainable and non-emancipatory way of organizing their lives, and of also relating to others. And maybe a degrowth society will need to reconcile with that and put limits on these people, or make decisions that don't always respect these minorities' wishes and needs. This, I think, is something for the degrowth movement to think about. Will there always be a nasty element of society that doesn't align with our politics and our beliefs, and how to manage that situation? Děkuju moc. A ještě jsem se chtěla zeptat Arnošta, když se podíváme na vlastně český kontext přemýšlení o nerůstových strategiích, jestli je tam něco specifického, na co bychom neměli zapomínat, něco, co by mělo to naše myšlení vést. A zajímalo by mě, ty jsi tady zmínil vlastně tvoje zkušenosti a co by si řekl nám jako nerůstovému hnutí, co se můžeme naučit z těch zkušeností. Ty jsi zmínil drobná vítězství. Je tam něco, co můžeme z toho vytěžit, abych použila super extraktivní slovo? Ty mi dáváš hrozně těžké otázky, co abych měl jako říct, čeho se můžeme poučit. Já bych fakt nechtěl sklouznout do role toho, kdo tady mentoruje. Nicméně, když jsi mi dávala dopředu této otázku, že se mě budeš ptát na zkušenosti z českých hnutí sociálních, tak jsem nad tím přemýšlel a vlastně napadlo mě, a ono to souvisí s tím, jak jsem začínal tady tu debatu, tou otázkou, jako, co to vůbec jsou úspěchy, co jsou to vítězství a kdo sklízí jako tu šlehačku na tom dortu. Tak mě vlastně napadlo možná takový 3 krátký příklady. Jeden je ze začátku 90. let, když ekologický hnutí a vlastně i další aktivisti vedli kampaň na obranu Lipkovice, což byla vesnice, která měla být zbouraná kvůli těžbě uhlí. Vlastně aktivisti tu vesnici bránili a víceméně po roce ta vesnice byla nakonec zbouraná. A v 90. letech byla to jedna z významných kampaní na obranu té Lipkovice proti těžbě uhlí. To bylo vnímané hodně, jako že jsme to prohráli, protože vesnice byla zbouraná, srovnaná se zemí a podobně. Nicméně vlastně po letech, když jsme se ohlídli, tak se vlastně ukázalo, že podle mě i díky tady tomu jako boji, který se tenkrát vedl, tak vlastně byly nastaveny nějaké limity těžby. Byla to poslední vesnice, která se zbourala, ty limity těžby vlastně platily hrozně moc dlouho, než se pak otevřela. Takže sice vlastně bylo to vnímané jako prohra, ale vlastně ty reální dopady vlastně se dá jako zpětně ukázat, že to nebyla taková prohra, bylo to vítězství, ale podle mě někdy důležitý, jak to ty hnutí jako interpretujou. David Graeber má hezky takový text v jedné knížce, která se mě Šok z vítězství, ta kapitola píše o tom, jak vlastně ty hnutí neumějí jako vyhrávat. Jo, protože jak by vypadalo vlastně jako vítězství nerůstového hnutí, jo, že jednou prostě bychom asi nejspíš to nebude vypadat tak, jako že zazvoníme klíčema na Václavském náměstí a najednou vláda teda vyhlásí nerůstovou společnost. Prostě jako tady ten zážitek, tady ty jako takovýhle změny režimu byl fakt jakoby výjimečný. Jo, nejspíš budeme zažívat spoustu drobných jako vítězství nebo proher, já nevím, jako který budou mít nějaké důsledky zpětně, nějaký budeme interpretovat a společnost se někam bude vyvíjet, zpětně vlastně uvidíme. Jo, takže vlastně to je podle mě jako důležitý si o tom uvědomit. Druhý takový jako příklad, který mě napadl, je
alterglobalizační hnutí, který na přelomu tisíciletí vlastně v Čechách bylo hodně vlastně aktivní, bylo napojený na mezinárodní vlastně to hnutí a bylo vlastně úspěšný v tom, že tady otevřelo debatu. Do akcí alterglobalizačního hnutí v Čechách se vůbec jako nedebatovalo problém jako ekonomické globalizace, problém neoliberalismu, problém korporací. Teprve přišly první akce násilný, když si vzpomeneme Global Street Party a vymlácený jako výlohy u McDonalda, najednou vlastně otevřeli jako to okno a najednou se vlastně tady o tom jako začalo nějakým způsobem jako debatovat a vlastně ta kritika té globalizace tenkrát byla jenom vlastně jako z nějakých emancipačních pozic zleva, vlastně z nějaké jako snaha o jinou globalizaci, stejně tak jako kritika Evropské unie a kritika NATO. První, vlastně, kdo s tím přicházeli viditelně, slyšitelně, tak to byla vlastně anarchistická kritika, která to kritizovala Evropskou unii, ne za to, že je jako mezinárodní nebo něco, ale že je málo demokratická. Jo? Ale když si vlastně to hnutí pak vlastně nějakým způsobem jako z našich pohledů prohrálo, nebo prostě bylo potlačený nebo skončilo a najednou vlastně, když se jakoby ohlídneme, tak jako kdo teď kritizuje jako Evropskou unii, NATO nebo jako globalizaci. Není to alterglobalizace, ale jsou to jako antiglobalisti, že jo? Vlastně nacionalisti, ta kritika toho najednou vlastně úplně z jiných pozic. Takže vlastně ta debata, která tady tenkrát před těma lety byla vlastně jakoby vlastně otevřená z emancipačních pozic, tak podle mě jsme v tom jako prohráli, protože najednou vlastně to je přerámovaný vlastně nacionalistickou, xenofobní jako rétorikou. A poslední takovej, já bych musel ještě vlastně jako akce pro Altu, že, který vlastně bylo takový hnutí proti vlastně neoliberálním reformám, který vlastně taky nějakým způsobem jako přispělo k pádě vlády. Jako bylo to vnímáno jako rozporně, jestli je to vítězství nebo prohra, nebo jako proti to hnutí se dál jako rozpadlo, na nic vlastně nenavázalo. A teď se najednou vlastně ukazuje, jak nějaký tady to hnutí proti neoliberálním reformám vlastně tady chybí, není to je tady nějaký vákuum a vlastně nějaký tady ty, ale to v současnosti to vlastně sklízí jako ty plody tady toho odporu proti neoliberalismu, vlastně nacionalisti a krajní pravice, jak jsme mohli vidět minulej jakoby týden. Jo. Takže pro mě hrozně, a jak to vlastně souvisí s nerůstem, tak je vlastně, že nerůst tady taky otevírá spoustu vlastně kritik, jako, který ale najednou můžeme vidět, že se jich chytají lidi, u kterých jako zvedáme obočí. Kdo začal mluvit jako o soběstačnosti, potravinová soběstačnost, oligarcha Babiš, že jo, který vlastní Agrofert, mluvil o soběstačnosti uzavřený v národních hranicích, jo, nebo Tadeáš před konferencí nám posílal video, kde mluví jako Robejšek, že jo, krajní vlastně jako autoritář, nacionalista, pravičák a celý vlastně video vypadalo, jak když je to propagace jako nerůstu a lokalizace a podobně, jo. Takže to, co jako by si jako nerůstový hnutí měli vlastně na to dávat hrozně pozor, je, aby prostě otevřeme nějaký prostor pro nějaké jako změny, jo, a najednou vlastně, aby prostě jsme se nedivili, jako kdo sklízí tu smetanu nebo ty plody, ty vlastně naší aktivity. Takže vlastně otázka je, kdo je tím naším jako protivníkem, ať už jdu ke konci té odpovědi. Jestli tím naším protivníkem, s kterým bychom měli napřít, jako je vlastně nějaký jako zelený kapitalisti, nebo green grus, jestli s ním bychom měli víc nějakou politiku, nebo jestli tím naším jako protivníkem a nepřítelem, s kterým bychom měli vlastně víc ten zápas, je vlastně nějaká jako autoritářská krajní pravice, která v čase té krize bude, si myslím, tím naším hlavním protivníkem, konkurentem, který by byl schopný přerámovat řadu vlastně věcí, jako je jako nějaká lokalita, jako regionalita a tady ty věci. No, takže vlastně položit si otázku, s kým víc tu polemiku, jestli se stáncema zeleného růstu, já si myslím, že třeba ani zas tak ne, že to jsou prostě akademické debaty, ale že vlastně tím naším protivníkem jako budou prostě krajní pravice, která bude mobilizovat lidi a organizovat lidi v ulicích, jako a nabízet se tou alternativou, která vždycky bude mít tu výhodu, jak zmínil Ondřej Slačálek v tom včerejším panelu nebo kde, protože oni mají ten populismus, oni můžou lidem říkat, vy jste skvělí, neměňte se, jako buďte takový, jaký jste, zvolte si jenom lepší elity, zvolte si nás, všechno se vyřeší. Tady to my nikdy těm lidem tady tu zkrátku dát jakoby nemůžeme. Takže vlastně ty karty jsou hodně rozdaný v náš jako neprospěch. Děkuju moc.
A my se blížíme do konce a já bych tady chtěla, aby na závěr, a dám slovo Natanovi a Jekatěrině, zazněla otázka, která říká, že o tom často uvažujeme velmi abstraktně o strategiích. Já si myslím, že ta abstrakce je taky nutná, ale určitě je potřeba se bavit pak zcela konkrétně, přesně kdo jsou naši protivníci, jak o tom teď mluvil Arnošt. A protože tady Tomáš Heisler zmiňoval v tom ranním panelu, že jsme tady mezi svými a je jasné, že i když je tady spousta, zhruba 200 lidí, tak to nebude stačit na to být tou hybnou sílou. Tak ta moje poslední otázka je, kde máme hledat to propojení, když odsud odejdeme, kde hledat přátelé, partnery, partnerky pro tu transformaci. Jekatěrino, jestli si to chceš vzít? Yes, thank you. So another big question, and well, here I think that the book that Nina Treuch has co-edited, who is in the room, is very helpful. So degrowth in movements, which brings together degrowth with other like-minded movements that are focused perhaps on some other things, but then the book looks at the kind of connections and alliances that can be made. So, and I would say that yes, so kind of in the degrowth discussions, we usually emphasize other grassroots, bottom-up social movements as key spaces for alliances. And I think that it's not, like, it may sound very obvious somehow, but perhaps we have not done enough. So speaking of like the activism where I am in Sweden and in Malmö in particular, there are many groups out there, but then they are kind of somewhat fragmented, and it's not so common that we come together. So then there is the kind of space for trying to build alliances together. So we have been working with our local group here on a kind of People's Green New Deal for Malmö, we called it, as a frame that can maybe make different groups interested, even if they're not necessarily into degrowth. And we try to reach out to various grassroots initiatives this way, and then to try and build together a vision of Malmö that we would be after. And I know that other groups, degrowth groups, have been doing something similar and perhaps are more advanced in this. But also speaking and going back to symbiotic transformation, it is also important to think at which levels we can intervene into the kind of institutions of society. So, for example, in the local spaces, we have the municipalities. Okay, can we intervene there, kind of in this local states, which are quite limited often in what they do, often follow very neoliberal kind of logic, but it doesn't have to be the case. And so is it an alliance to build also? Or kind of in which way can we challenge the politics of the states? And here also some degrowth thinking has been happening, in the sense that degrowth states is not necessarily the kind of only the apparatus of the state, but also the various public institutions. So as Giacomo D'Alisa has been arguing, and in that sense, how can we kind of try and also build alliances with these institutions of the state to shape them more, or to channel them more towards degrowth. So yeah, I hope that addresses to some extent this big question. Děkuji. Yes, I think it's a very challenging question, and I think it requires first us to think about what degrowth is and who we are and what we can offer other movements. Because as we've heard already, somebody rightly raised that degrowth is very academic. And does it make sense that we go out and do this big networking undertaking with other movements when we don't have clear what we can offer them and how we can support and what kind of collaborations make sense? So I think, again, it goes back to this point that degrowth has a kind of young movement dimension that's into organizing, but we also have a big academic part, and the academic part is also the part that gets a huge amount of the resources right now. So I think it's also important to be honest that at the moment, probably what the degrowth movement can most offer to
to other actors is this knowledge, these concepts, and try to figure out how to kind of support from the background. And this is also something that Nina in her book, Degrowth and Movements, with her colleagues also talked about. And also in our book, they wrote the chapter and emphasized that degrowth should really prioritize focusing on communication, because that's really what its expertise is and at the moment, and how it can best be in service to other environmental movements. Yes, on the other hand, of course, this does not imply to close down other pathways. So in Vienna, Degrowth Vienna has a strong collaboration with the Arbeiterkammer, so the workers' representatives. So there are, I think, with intentional efforts, a lot of possible synergies between degrowth and potential allies. But I think we should not go out looking for allies just to have allies. I think it should really be with a goal and an intention in mind. And this will be very much determined by the specific place, what competencies and capacities the degrowth actor there has, and what the struggle is that it makes sense to collaborate with other actors on. Yeah. Děkuji moc. A to bylo finální slovo v našem panelu. Ještě prosím neutíkejte, protože bychom vás rádi pozvali na večerní program, což bude dělat Tadeáš, ale já bych v tuhle chvíli moc ráda poděkovala Arnoštovi, Jekatěrně i Nejtnovi za jejich vstupy a vám za zapojení se do našeho panelu. Díky, že jste tady byli přítomni. A taky bych chtěla moc poděkovat překladatelkám a lidem, co nám pomáhali zajistit, že jsme se tady mohli takhle na dálku dorozumět s Jekatěrinou. Díky moc, že to zafungovalo.